Devamı ne arıyor? Dar ya. Komşular dar ya. Tabii ya, dar ya. Jak mám mamčíka? Já jsem Mirek. Jo? Já jsem Daria. Dario. Tišině. Můžu si vykladat, říkat si Dario a Mirku. Tak to je pěkný. Mm-hmm. Tak Mirku, povězte mi, čeho se bojíte? Já se bojím hlouposti. Mm-hmm. A moje maminka vždycky ještě říkala, že třeba se bát davu. Protože dav je nekontrolovatelný a psychologie davu je nevyspytatelná. Takže bojím se hloupých lidí, určitě. A moje druhá otázka zní, dokázal byste se bránit? Tak vždycky se říká, že kdo uteče, vyhraje. Kdybych ale měl jako ta matka vlčice za sebou, ta vlčata, tak to jsem schopen hrozných věcí. Pravdou je, že u nás není ještě podle mě úplně přesně upravená ta přiměřená obrana. Když je těch lidí víc, tak pokud bráníte dítě, tak byste měl mít možnost minimálně ty lidi zneškodnit jakýmkoliv způsobem. Děkuji moc. Prosím. Tak se příště, Marko. Tak jo.